Posloucháte báseň na každý den. Kopule hvězdárny Co jiného dnes lidem zbývá? než aby rychle si oblékli skafandry s ocelovou přilbou, spustili hledí z plexiskla a vrhli se do podivuhodných lodic bez stěžňů, bez plachet a kormidlovali střem hlav do vesmírných dálek. Jen tak se mohou opět dotknout povrchu hvězd. Já vím, co mi chcete říci. Já to dobře vím. Když jsme byli však děti a někdo nás držel kolem krku, bylo tak pěkně za těmi dveřmi do kořán. Sušili tam plenky a ovce u prahu, berani, bahyně i jehňátka. Tlačili se jedni přes druhé a natahovali krky. Voda, aby byla sticha, převlékla se za lehoučký sníh a lehala si na střechu kdyby byli měli na zdi prázdnou klec, i ta by zpívala. Bylo teplo, zdechu zvířat, i láska tam hřála, a všechno tam vonělo. Mech, seno, sláma a ještě něco. Materské mléko. Ach ano, to je ta nejlepší věc na světě. A nad střechou, kam jsme dosáhli, byla hvězda. Pak stichl kolovrat a ztratilo se vřetánko, chlév zůstal prázdný a hvězda odlétla na druhý konec naší galaxie. Jen z oblohy se sypal žhavý popel. Já vím, co mi chcete říci. Já to dobře vím, ale tam nahoře je pustá prázdnota a ticho k zešílení. A hustá, zoufalá tma. A strašlivý černý mráz. Nemocnice v Motole Ve chvíli, kdy už krev se usedá jako pták po namáhavém letu a kyslíková bomba syčí na prázdno, umírá i bolest. To víme bezpečně. V dlouhé chodbě, která stoupá do stráně, ještě podupává prázdnota, když už se dívají oknem zvenčí oči stromů, oči trav, oči ptáků, oči oblak a poměnková očka bůh víčí, protože už se chýlí k jaru. Mrtví vchází časně po ránu pod voskovaným plátnem a poházen světlem a paprsky projíždí nahoru kde chodba končí a kde bude vydán na pospas ptačímu zpěvu. Ale prosektura je blízko. Ubohé lidské tělo už odhodilo za hlavu vše, ale ještě si ukrývá pod splasklým srdcem pár hrstí tepla, aby snad ještě chvíli mohlo okoušet jistotu nebytí a rozkoš. Bez bolesti. Vždyť tyto pocity jsou možná závratnější než samotná vůle být. A to jsou ty minuty jízdy, kdy všechno se dívá za mrtvým, jako by on byl ten šťastnější na pružných obručích vozíku, který se mírně pohupuje. Ale přiznejme si, že ani toto štěstí. Nestojí za to dlouhé bloudění, kdy člověk chodí od smutku k bolesti, od neštěstí k žalu a říká tomu život. Podcast Báseň na každý den můžete odebírat na Spotify, Apple, Google Podcastech a na dalších platformách. Starší díly a všechny další informace najdete na webu www.poetickyklub.cz Děkuji, že posloucháte a čtete.